Mě paradoxně, kdyby fakt měli ty kije nebo sekery, tak vlastně by mi to asi nevadilo tolik jako s těma šavlema. No. Jinak. Remasterovat na ocelové baseballky, byl by to zajímavý souboj. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady nad dalším komentovaným videem ohledně nějakého filmového souboje. Takže co máme připravenýho? Tentokrát tady máme speciální duel na přání. Je to z filmu Duelisté a z roku 1977 a jedná se o třetí duel z toho duelu. Mělo by to se odehrávat v uzavřené místnosti a je to na šavle, pokud se nemýlím. Tak, jdeme na to. Já to tady zkusím pustit. No. Tak kdo? Tak začni. Mám z toho chutí použít nějaký expresivní slovo, ale nebudu ho říkat. Za mě ten souboj není dobrý. V podstatě, když se na to podíváme, tak to není o šermu. Je to o nějakém šíleném máchání, přemáchávání zprava doleva. Dělají, jak kdyby ty zbraně měly 10 kilo. Současně tam ty hrdinové zúčastnění, ty duelisti, jsou potrhaný, jsou skrvavený. Ten, co máme teď zobrazený v tom souboji, tak to vypadá, že ten souboj už nějakou dobu trvá, protože už jsou unavený z něčeho. Jo? A jsou z něčeho potrhaný a jsou z něčeho skrvavený. Ale ta krev neteče, přestože jsou jakože takhle, neubývá jim sil z toho, že jim teče krev. Pak ve chvíli, kdy je tam ten jeden jediný jako zásah, který tam je, tak je to ohromný, velikánský sek do soupeře, který tam stojí a nic nedělá. A je to ve finále škrábnutíčko. Je to lehký říznutí a přitom je to natočený jako strašlivý sek, který přesekne koně vejpůl. Jako jo. A z toho je škrábnutíčko. To je divný. Teď oni se tam celou dobu tváří, jak je to strašně vysilující, jak vůbec se nemůžou hnout, jak je těžký zvednout tu šavli. A najednou z rychlý udělají 3 rychlé akce. Navíc ty rychlé akce dělají tak, že stojí co nejvíc sil, který můžou, takže do toho zapojou co největší svalové skupiny, prostě máchají tam, takže je to těžký. A pak zas nemůžou. A ve finále, když už jsou úplně utahaný, oba dva vypadají, že upadnou, jsou tam opřený o zbraj, tak se chytnou do zápasu a jeden druhýho zvedne. Když má problém zvednout zbraň vážící necelý kilo, tak zvedne 70-kilovýho chlapa a zahodí. Jako za mě, jako hodně slabý. Hodně slabý. Já to
trochu, ne, že bych ti oponoval, ale jenom to trochu budu se na to koukat z jiného úhlu. Plně souhlasím s tím, že ty šavle, které nám na začátku ukazujou a i potom, jak se voně na konci opírají, že jo, tak ty šavle normálně pružejí a to, takže jako není to prodaný tak, že to je prostě nějaká čínská 15-kilová šavle, ale je to celý prostě evropská šavle taková, jaká má být. A souhlasím plně s tím, co říkáš ty, že s tím šermou jako by ta zbraň měla 5-10 kilo. Prostě z mého pohledu s tím šermou jako s kijem, držej to ve obou rukách, používají k tomu seku ramena, boky, úplně všechno. Místo toho, aby tam byly seky ze zápěstí a byla tam vlastně z té šavlové školy použitý něco, tak to mi tam vlastně chybí. Když budu jako trochu pejorativní, tak kdyby oni místo šavlí měli v ruce sekery nebo kije a ten souboj vypadal takhle, tak je to vlastně jakoby legitimní. Můžeme diskutovat o tom, jestli s nima uměli nebo jako měli umět nebo neměli umět šermovat, to je v podstatě jedno, nebo jako aspoň z toho pohledu, s kterým se na to koukám já, ale ten souboj vlastně mě nepřesvědčil o tom, že je šavlovej a hodně moc, zase nevím, jestli to je úmysl nebo není, jestli jako úmysl v tom, jak hrajou ty unavený, tak hodně moc věcí je tam tak, že jsou tam útoky do krytu, kdy vlastně jeden se napřahne, že ho někam až prostě za sebe, druhej postaví kryt k hlavě a on ho sekne a tu zbraň mu trefí. Nevím, jestli je to sválně, to znamená, jako jestli tímhletím hrajou to, že už jsou tak pomalí, tak unavený, že už vlastně si nedokážou už ani ublížit, anebo jestli je to prostě chyba, ale tahá mi to za oči. A věc, která je tam pro mě šavlově jako velká chyba, je v tom, že šavle není úplně zbraň, s kterou je snadný zasáhnout prvním sekem. V té šavli je to prostě rychlá věc ze zápěstí z lokte a v té šavli se musíte si vyšermovat nějakou výhodu, dostat se do nějaký akce a z té akce se snažit uspět a to tady v tom souboji vlastně vůbec není. Zas, aby jsme nebyli úplně příkrý, nebo aspoň z toho mýho pohledu, je to film z roku 77. Vím o tom, že to je film, který je šermířskou vlastně jakoby entitou velmi uznávaný a hodně lidí na něm v úvozovkách jakoby vyrostlo. Já jsem na něm nevyrost, neviděl jsem ho celý a když se na ní koukám teď v roce 2022, tak ten souboj mě teda moc dobrý nepřijde z toho důvodu, co jsem říkal. Ale je možný, že v 77. nic lepšího nebylo. Když se budeme bavit o celém filmu, tak v tom filmu je těch soubojů víc. A to, že zrovna po nás někdo chtěl hodnocení tohoto konkrétního souboje, neznamená, že vlastně ten film z hlediska šermířského, z hlediska filmového byl špatný. To hovoří o tom, že tenhle konkrétní souboj je špatný a v tom filmu jsou další souboje, které naopak můžou být tak výteční, že vlastně ty lidi si ten film zařadili do kategorie skvělý šermířský film. Jo, takže to bych jako nehodnotil. Ve chvíli, kdy já budu unavený, soupeř po mně seká takovýhle velikánský, v podstatě pomalej, viditelný sek, tak proč já bych ho kryl, když budu unavený? Tak prostě udělám krok dozadu a nechám ho promáchnout. Jako. A takhle ho nechám promáchnout 3krát, při stylem, jak je on to dělá, tak při čtvrtě mu useknu ruku, rameno, hlavu. No. Jo, takže technicky slabý i logicky slabý. Takže ač jako lidé film Duelist chválí, tak za mě tohle špatný, velký špatný. Nechci úplně kecat do té dramaturgie, nechci úplně kecat do toho režijního záměru, protože ten tam prostě nějaký byl a je možný, že byl prostě takovejhle ten co vidíme, ale z toho ryze praktického šermířského hlediska tam vlastně nevidím využití té šavle, nejsou tam prostě, nevidím tam žádnou šavlovou techniku. Ty přechody z toho šermování do toho zápasu jsou nešťastný z mého pohledu hlavně proto, že oni vlastně nedržejí vazbu. To znamená, jako, že jasně, prostě nějakým způsobem se sesekli, pak oba dva udělají krok dopředu, chytnou se, ale ani jeden nebrání šavli toho druhýho. To znamená, jako dalo se s tím něco udělat, anebo zase stačí prostě trochu zablokovat tu šavli, prostě nějak aspoň třeba držet rukáv té košile, prostě té ruky, která drží tu šavli, aspoň nějakým způsobem opticky, ani to nemusí být funkčně, ale opticky znemožnit soupeři pracovat s tou čepelí. Mně paradoxně, kdyby fakt měli ty kije nebo sekery, tak vlastně by mi to asi nevadilo tolik jako s těma šavlema. No. Remasterovat na ocelové baseballky, byl by to zajímavý souboj. Tady mám trochu déjà vu z toho Severana, jo, jakože co jsme tady řešili, kdy vlastně tady je sek
který je úplně mimo. Úplně mimo, ale trefil zeď, jo. Kvůli jiskrám ten sek šel půl metru od toho, kde byl, než uhnul, no. Seknul soupeři 2krát na hlavu. Jednou to soupeř jakože vykryl s ústupem, teda předtím ještě než vůbec soupeř sekal, ale to je jedno. Po druhý to vykryl a byl sražený na schody, čím soupeř získal výhodu, aby ho například bodnul. Ano, cokoliv. Ale a on toho využije tak, že odvrávorá pryč a otočí se k němu zády. Posledních sil mu dal poslední ránu, spadnul na zem a šel si taky odfrknout, ale potom k němu přijde a s ohromným nápřahem. Jestliže měl sílu na to, aby tu šavli opřel do země, tak ji takhle mohl opřít od toho ležícího soupeře. Ale pak to dopadne tak, že on teda s velkým rozmachem a s velkým vším udělá co? No. Sekne 2 centimetry na ramenu. Jo. No, teď měla letět hlava vzduchem asi, no. Tak, máme tady hodnocení, takže jak bys to hodnotil ty? No, za mě zatím nejslabší filmový šarm, který jsme hodnotili. Já přemýšlím, jestli do toho hodnocení nějak natáhnout to, že to je ze 77. roku. Ale asi nenatáhnu. Prostě z hlediska šermu jako ryze techniky, tak bych to hodnotil hodně nízko, to znamená tak 2 z 10, kvůli těm věcem, který už jsme říkali. A je tam hodně snaha o to zlepšit tou atmosférou, která tam je, ale podle mě se to šermířsky moc nepovedlo. Takže za mě 2 z 10. Teď jsme byli trošičku kritičtí. Pokud se vám to líbilo, dejte nám vědět. Pokud se vám to nelíbilo, dejte nám vědět, jenom prosím vás slušně. Pokud to vidíte jinak, prosím. Pokud s náma souhlasíte, super. A hlavně dejte like, dejte odběr, sledujte náš kanál. Takže tolik za nás, Borek a Zdenal, díky a čau.